byl ten vítěz, to jsem tam jo. Jo. Tak jdem. Tak jděte. Dvakrát tak rychlejš než ty ostatní. A... No jenže já už jsem panalitej, já můžete jít svůj. Já říkám, ty vaše krvo, já mám 8 pik, jako co chcete po mě, ty vole. My jsme se tam možná jde, kolik tam výsledky, a to mě mrzelo. Kdyby bejval tam třeba jedno, dvě piva, tak si to taky ale to jo. A Jirka taky na to chtěl poprvý, tak jo, já to natáčím. No to jo. Ale Jirka se nechce před tou ženskou zahambit, ty vole, taky sportní, vole, jako srdně, vole. No se to nezdá, ty vadovi, to jsou bomby. No. Mají úplně strach, hodí. Když jedeš, tak si to nevšimneš. No. Ona jezdila pomalu, tak to jsem byl rád, vi. A ten se asi zvykne. Já jsem brzo málo kdy tyhle dostejné, jenomže já jsem těžkej, ne? Tak potom vždycky se mi to skoukla a pak jsem se rozjel. Nejhorší je přibrzdit, pak se to hodně rozjede, tak pak se to blbě rozjíždí. Co nejrychlejší projet tu zatáčku, víte, by se to udělal? Jo, jenomže mě to udělalo víc do smyku a pak dostává smyky, čeji. Ale už jí dohání. A on vždycky na rovice, jak aby to jelo. Hlavně mu neříkej to tajemství. Ty chce předjet, ty vado. Jakbole si nedává víc, už má vyšší rychlost. Já se myslím smát, jo. Zase dostal smyk, ne? Vidíš to už, že to zprdilo. Víš, ten je šťastný, ty vole. No paráda, ne, ty dělá. Ale víš co, aspoň si užiješ ten dárek, rozumíš tady to, ne? Jo, no. Co, co, co,
vlastně jsem to máš, když je narozená, máme to na půl. No, jak kroutí hlavou, když si mě to nesvykne. Já jsem ji opustila. Opustila ho na bourá, ne? Jak teď ukazala rukou, ne? Jak je nasrané. Teď už jasně ho nepustí. No. Podle mě už ne, vole. Říká, hele, tak si byliš prdě, už jsem tě jednou pustila. No. A to asi nevyužil. Já si tady na tebe koukat, říkám, kde je, ano, ty víš? No a protože... Ale, se otočil. Já jsem si myslel, ale nám se tam jeden zase. Počkej, on si to odsouvne. Jak na něj čeká, ne? Ale pak jak na něj čeká, ne? No. Kouka... Jeď! To jsme se vyřádili. Brácha, teď mi volal, jestli mu neseženu 22, že chce. Já říkám, ty vole, dneska tady ten týden jsem asi čtvrtej, jo. No. On říká, já měl sem dva a jsou půjč, a říkám... No, blbec. Já jsem mu to říkal, proč to prodáváš, ne? My jsme ho tenkrát natírali spolu na tmavě zelenou, vole, pamatuješ? To byl ten byl tmavě zelená, my jsme na to napsali turbopík a všechny ty vodu. Jo, pík, nebo pík? Turbopík. Pík, no. Každý den jak normální šlapky, ty jo. Jemu se to líbí, ale on píče, tati, ty, já jsem taky dostal svej, úplně doproti se musel usadá volanka, říká, no, když jsi správný. Když jste neho, to je z toho. Ty vole, ale byli jsme ti, na takovýhle motokárách jsme byli ještě ve Slouku, tam nějaký psa. Tak se, protože jsme chtěl asi 250, tak to člověk, ale on nás posadil. Celý počkej.
Čumě jedu a říkám, šéfe. Jako to tady ty taky, že to odpůjí, ty nečí, to určitě by bylo. No dobře, ale já jsem měl se normálně, jsem měl zpívat, že to bylo za dvrtu a tak dále. Říkám, šéfe, vždycky, tak co, pilota, dobrý? Co, piloti, dobrý? Co to jsem dej? No, škoda. Ale dobrý ale to bylo. Ale měl jsem 50. No. A ty jsi měl kolik nejvíc? 47. Ale ty výsvěky jsem dělal, no to jo, no. Jsme se smáli. Tak co dobrý, řeku, jo. Bylo dobrý. Ještě jak dlouho? Já jo, taky. Já jo. Už konec. Cože, já chci ještě jednou. Já chci ještě jednou. A už jdeme na bowling. Už to byl 50.